Dobrý den, dámy a pánové. Mám tady u sebe kamna Nordic Iseta, což jsou kamna s varnou plotnou. Říkáte si, kde ta varná plotna je, když nic takového nevidíte. No, ale je to velice zajímavý, když se podíváte. Hop, a máme tam varnou plotnu. Pojďme se na to podívat trošku detailnějiš. Kamna jsou vybavena zadním odvodem spalin o průměru 150 mm. Je to z toho důvodu, že zde na horní straně máme takhle pěkně po odklopení varnou plotnu, na které můžeme připravit pěkně pokrm, ohřácí jídlo, kastrol, najde se tam toho opravdu hodně. V horní části vidíme ovládání sekundárního přívodu vzduchu, to znamená, kamna mají 7 kW, vynikající účinnost přes 80%, dvojitý spalování, takže je to bomba. Vidíme zde průzor do topeniště, pěkně ukázáno, po otevření vidíme 40 cm špalek, že se tam vejde jak nic, vešel by se tam i o něco větší. Celolitinové provedení hořeniště, máme rošt otočný, pěknou zábranu, opět litinovou, aby nám nevypadávalo hořící dřevo. A ve spodní části opět takhle krásně celolitinový dvířka, popelník. Zajistíme. Super věc. Kamna Iseta mají jednu praktickou věc a tím je boční přikládání. To nám pak nic nekouří, můžeme krásně mít roztopený oheň, otevřeme si bok a už tam ty dřeva ládujeme pěkně z boku. V zadní části vidíme regulaci přívodu klapky vzduchu. Ta je dokonce vybavena i bimetalovým páskem, proto když se to zahřeje až, tak se to stáhne, přivře to klapku a vzduch do kamene neproudí, tím se sníží vlastně síla toho hoření a neprodukují takový teplo, takže je tam optimální spotřeba paliva. Vidíme zde zase startovací páku, aby se nám otevřelo všechno, co je potřeba, a to zapálení šlo co nejjednodušejc. A zde ještě manuální regulace přívodu vzduchu. Firma Nordica vznikla v Itálii v roce 1967. Proč jsme si vybrali právě Nordiku? No protože má celokovová litinová kamna, kvalitní kachle, super sporáky, výborná peletová kamna, což je budoucnost, ale hlavně neustále mají nové inovace, to znamená systém EVO, systém B2, to znamená jejich tři hlavní cíle. Co nejnižší emise, co nejnižší spotřeba paliva a co nejvyšší efektivnost a účinnost. Na těchto třech hlavních pilířích Nordica staví a to se nám líbí, protože každý chce mít kamna, který budou nejvíc topit, nejmíc spotřebovávat dřevo a ještě budou pěkně vypadat. A to je právě Nordica. Přijďte se podívat na kamna k nám na prodejnu. Uvidíte, můžete si je ošahat, uvidíte, jak je to opravdu masivní a robustní konstrukce. My kamna nejenom prodáváme, ale dokonce zajistíme i instalaci, napojení na komín, revizi, to všechno dělá firma Namir na klíč pro zákazníka přímo podle jeho požadavku. Navíc v případě instalace do rodinného domu máte nárok na sníženou sazbu DPH, která představuje pouze 15% oproti běžným 21%.